Když se v severovýchodních Čechách zakousne do České republiky Kladský výběžek, jako by chtěl rozdělit Česko a Moravu, zaskřípou mu zuby o Orlické hory. A těsně pod tím kusancem Polska leží Červená voda a Králíky, které odnedávna spojuje nová krásná cyklostezka. Město Králíky a obec Červená voda jsou od sebe vzdálené jen asi 5 kilometrů a jak už to v některých případech bývá, jsou spolu úzce propojeny. A tak se nelze divit, že se se starosty obcí setkávám přímo na cyklostezce, na odpočívadle u kapličky. Cyklostezka je společné dílo Králík a Červené vody a myslím, že to je velice povedená stavba. Cesta ať do Králík nebo do Červené vody je kromě toho, že je teda bezpečnější, než byla dřív, tak poskytuje nádherný výhled. Svou pozornost tedy dnes spravedlivě rozdělím mezi dvě neméně zajímavé strany. Jako první se vydáváme na průzkum Králík a okolí. Však my se s červenovodským starostou ještě setkáme. Místa, která vám dnes budeme chtít představit, jsou ideální na nerušený odpočinek, klidnou dovolenou. Útěk sem vám bude trvat asi 2,5 hodiny z Prahy nebo zhruba 2 hodiny z Brna. Člověk by hledal v názvu města Králíky nějakou vtipnou historku spojenou s tímto legračním hlodavcem, ale název města nemá s Králíkem nic společného. Vznikl jen počeštěním zvuku původního německého názvu Grulich, ovšem o zajímavou pověst nepřijdeme. Podle legendy se sem uchýlila žamberská kněžna, aby své hrozné rozpoložení po zhrzené lásce vyléčila a potrestala se pobytem v nějakém hrozném prostředí. Ošklivý to tady rozhodně není. Ano, já si taky myslím, že Králíky nejsou škaredé, jsou malé příhraniční město, jehož velkou devizou je okolní neporušená příroda a na tom jsme my také postavili svoji filozofii a snažíme se sem přilákat právě na ten klid hodně turistů. Bohatství okolní přírody dokumentuje i místní muzeum. Divoká kočka, vlk, sisel, bobr, datel, žluna, tetřev, divoké prase a přes 1000 dalších exponátů. To jsem z toho jelen. Muzeu sice vévodí rozličná zvířata, ale najdete tam vedle informačního centra například i expozici betlémů. Ročkův betlém je jedním z mnoha důkazů králické betlémářské tradice. Betlémářstvím se tu hlavně přes zimu živilo v 19. století až 560 rodin. My už se ale vymotáváme z náměstí a míříme k vojenskému muzeu a pevnostnímu systému. Před druhou světovou válkou se za hranicemi pochopitelně nenacházelo Polsko, ale Německo a také místní kraj posed Řapíky a Tvrzemi. Místní rozsáhlá sbírka vojenské techniky tu má tak své opodstatnění v historii. Můžete se zastavit v rozsáhlém vojenském muzeu a dát si pivo z tanku, ale my pokračujeme dál k vojenské pevnosti Hůrka. A ejhle. K pevnosti Hůrka se dnes bohužel nedostaneme. Její méně známá sestřička KS-14 je ovšem minimálně stejně zajímavá. Její posádka čítala 43 mužů a po obsazení Sudet na ní Němci vyzkoušeli podkaliberní protibetonovou střelu Rechling, která plášť pevnosti nakonec prorazila a její projektil tu můžeme vidět zakousnutý dodnes. Na tomto objektu se odehrál také smutný příběh z tehdejší doby a je to příběh četaře Hrada. Ten zde neunesl ten osud naší armády, že musí ustoupit z toho opevnění bez boje po rozhodnutí mocnosti v Míchově a 3. října 38 se smrtelně střelil za své služební pistole. Našli se u něj dopisy, které zcela objasňují ten jeho vlastenecký motiv toho jeho činu. Má tady v té minometce naši také pětní místo s jeho celým vlastně životem. Se starostkou se loučím jenom na chvíli. Přes Hřmanice bych se mohl vrhnout do masivu Kralického sněžníku, ale mám dnes ještě v plánu Červenou vodu a tak to otáčíme přes Humna a mířím jejím směrem. Otevírají se mi nádherné výhledy nejen na sněžník, ale dokonce i na jeseníky a jejich praděd. Mezi Králíky a Červenou vodou se na hřebenu nachází poutní místo a klášter. Magickou atmosféru kláštera dobarvuje i jeho pohnutá historie. To, že byli za komunistů internováni kněží zrovna v klášteře, je paradoxní hrou osudu. Dnes je místo spíše poutavou poutní destinací, z níž je magická vyhlídka na okolní krajinu. My se spouštíme dolů kolmo na naši oblíbenou cyklostezku údolím Horní Orlice, prameny všudy přítomné řeky.
Tak my jsme ráno začínali vlastně na půli cesty u kapličky na takovém odpočívadle. Tohle je další úžasný odpočívadlo na půli cesty té cyklostezky. Mně se teda ta cyklostezka dost líbí. Viděli jsme cestou, kolik se tam pohybuje lidí, že to opravdu využívaný je. Je těch cyklistů a jenom teda lidi na procházce, takže jsme spokojení. Možná to ocení i řidiči automobilu. Řidiči automobily to ocení hodně. Oni vlastně se jim uvolnila silnice, protože všichni cyklisti a pěší zmizeli z komunikace pro auta a ti dotčení vlastně si využívají bezpečnou chůzi po cyklostezce a hodně je využívána také inlinisty. Odpoledne má pozornost patří Červené Vodě. Vydáváme se se starostou na druhou stranu cyklostezky, ale ještě před obcí uhýbáme směrem na Křížovou horu a na ní se tyčící rozhlednu. Těším se, že nám počasí, které se odpoledne rozjasnilo, přinese i nějakou pěknou podívanou. A tak po kamenité cestě pokorně stoupáme na Křížovou horu přes romantické louky a lesní cesty, kde snad chybí už jen koňské spřežení. Konečně se před námi vztyčí nápaditá architektura rozhledny, která v roce 2008 zaslouženě sklidila titul Stavba roku Pardubického kraje. Se starostou se tedy vydáváme nahoru na rozhlednu a výhled z ní je opravdu líbezný. To, že jsme se vyšlapali, se určitě vyplatilo. Máme teďka krásný výhled na Troje pohoří. Když se podíváme takhle na jih, tak máme výhled do Orlických hor. Pak se tadyhle stočíme na severozápadním směrem, na Králický sněžník a tadyhle za náma jsou už jeseníky. Teď máme namířeno na jeden z hřebenů, které pan starosta z rozhledny pojmenoval – Bukovou horu. Přes nich se hodláme přehoupnout na Červenovodské sedlo a na Suchý vrch. Mezi našimi dílčími cíly jsou vždy zhruba 2 až 4 kilometry a tak cesta příjemně ubíhá po drobných úsecích a odměnách. Nevracíme se tedy po původní cestě až do Červené Vody, ale uhýbáme, abychom se dostali pod sjezdovku a lanovku, která nás na Bukovou horu o víkendu vyveze i z Koly. Proč je vždy tak málo času? Už jsem tu byl v zimě a zase se musím vrátit, protože výhled do rozmanité krajiny mě láká všechno to, co jsme dnes nestihli v klidu vychutnat. Tady se dá jezdit celý den. Vezmeme to teďka na ten nejvyšší vrch, který tady je, a to Suchý vrch. Pojedeme přímo až na Suchý vrch? Pojedeme přímo až na Suchý vrch. On to je kopec, který je jenom o pár metrů vyšší než tenhle ten, takže to bude naprostá pohoda. Tentokrát asi 6-kilometrový sjezd do sedla je o to sladší, že nám lanovka pomohla s asi 400-metrovým převýšením a my si můžeme smlsnout na tom sešupu vlastně zadarmo. Na Červenovodském sedle je další z míst, kde může náš příští výlet začít. Místní infocentrum je otevřeno celoročně a vyrazit z něj můžete tam, odkud jsme my přijeli, tam, kam směřujeme, nebo kamkoliv se vám zlíbí. V Ičku si můžete v klidu podumat nad čajem a nad mapou. Je paradox, že zrovna rozhledna na Suchém vrchu je zásobárnou asi 35 tun vody. Jo, je pravda, že má Suchý vrch skoro stejnou výšku jako Buková hora. Mezi nimi je ale sedlo a tak po sjezdu následuje zákonitě zase stoupání. Stojí to ale za to. Ohrada jelenů, občerstvení nebo už zmíněná rozhledna. Já už jsem dnes ale na rozhledně byl a naplňují mě jiné tužby. Jak se mi celý den honil hlavou název Červená voda, nějakým prořeknutím mysli se mi to změnilo na Ohnivá voda. Mé skryté přání se mi splnilo nedaleko, na Červeném potoce, kde ohnivou vodu místní zapálený palič pálí. Tu šanci si nedám ujít. Jenom to nesmím přehnat, abych ráno neměl oči jako králíky. Každopádně daleko do postele odtud rozhodně nedojdete. Jak jsem dopadl já, se můžete dočíst v sobotní příloze Mladé fronty dnes. Při příštích cyklotolkách se s vámi těší na shledanou Vilém Dubnička. Bike!